Tak galaxie jsou opravdu ve vesmíru velice početné. My samozřejmě nevíme, kolik je galaxií ve vesmíru, protože nemáme ještě tak dobré dalekohledy, abychom mohli všecko, co je pozorovatelné, vidět. Ale máme velmi dobrý dalekohled, to je Hubbleův kosmický teleskop. A Hubbleův kosmický teleskop se vyklubal jako nejlepší přístroj pro astronomii průběhem doby. On totiž měl dost smutný začátek, protože když byl vypuštěn v roce 1990 a začaly se dělat testy na oběžné dráze, jak funguje, tak se ukázalo, že měl špatně vybloušené zrcadlo. To nebylo o moc, to bylo asi o 2000 mm, to bylo špatně, ale to prostě při té přesnosti, která se vyžaduje pro tyhle optické přístroje, zejména pro kosmický prostor, hrálo roli, takže ty obrázky hvězd byly prostě rozmazané, byly neostré, jako kdybyste si prostě rozostřili aparát a teď s tím fotili. Takže teďka bylo co s tím. Nejprve se navrhovalo, že by se ten dalekohled vrátil na Zem a že by se to udělalo v laboratoři, teda v té velké optické továrně, ale to se ukázalo jako, že je příliš nebezpečné, až musíte dvakrát, že dolů nahoru, to je vždycky byl nejriskantnější věc. Tak nakonec to vymysleli docela dobře, že optici tomu dalekohledu vyrobili něco, jako máme kontaktní čočky. Nebyly to kontaktní čočky, byly to kontaktní zrcádelka malá, která měla opravit tady tu vadu, protože ta vada se dala proměřit na té oběžné dráze, ty data až přišly sem dolů a ti optici skutečně vymysleli docela kvalitní čočky, teda náhradu, a ta náhrada stála 50 milionů dolarů, to je v tehdejších penězích. A s tím teda prostě v roce 1993 tam odletěla první výprava raketoplánem, s čím se počítalo předem, že prostě se budou opravy dělat na oběžné dráze, ale ne teda takové zásadní, že to se nečekalo, že se musí udělat ta zásadní. A ty se budou dělat, jako údržba se tam bude dělat a to všechno budou dělat astronauti, takže tam byly připravené na tom tělese toho Hubbleova teleskopu takové úchyty, aby se měli držet, jo, protože v tom beztížném stavu se velice špatně něco dělá. Že jo. Prostě když chcete šroubovat, tak nemůžete vzít obyčejný šroubovák, až se začnete točit opačným směrem dokola vy. Že? No. Takže to je úplně velmi složitá operace. Jako. No a tak to dopadlo dobře, takže se ta zrcadelka se osvědčila. A najednou dalekohled byl dokonce lepší, než byla ta originální specifikace. O něco málo byl lepší, než teda se původně počítalo, protože právě že využili úplně přesně do mrtě teda těch nepříjemností, které tam byly. A od té doby Hubbleův teleskop byl ještě navštíven asi 5 výpravami raketoplány. A každá ta výprava vždycky odvezla ty přístroje, které už byly vývojem překonány. Dělá se to tím systémem, jak to znáte, jak to dělá elektrotechnici, že prostě vezmete šuplík, vyndáte šuplík, sedíte tam jiný šuplík, zacvaknete a je to, že to je ta oprava. Takže takhle to dělali, čili vždycky na Zemi se to všechno perfektně připravilo, ti astronauti to natrénovali a potom to tam teda takovým způsobem vyměňovali. A pokaždé se jim podařilo jednak tedy, jak říkám, eventuální závady tím odstranit. Těch závod moc nebylo, ale nějaké byly, ale hlavně tam dávali to, jak je ten pokrok té pozemské detekční techniky nepřetržitý. To nakonec vidíte podle toho, jaké máte dneska mobilní telefon, máte tam takovéhle malé ohnisko a můžete s tím fotit docela pěkné snímky, že? Což na co dříve jste potřebovali zrcadlovku. Tak něco takového se děje samozřejmě i v kosmu, takže ty přístroje jsou čím dál tím lepší. Ta poslední výprava byla v roce 2009 a zase je tam česká stopa, protože astronautem, který tam vlastně dělal tu opravu a docela dobře, tak byl Andrew Foistel. Andrew Foistel je sice Američan, ale on má manželku, má z Brna. A ta brněnská manželka je teda česko-indická, jo, má indického tatínka a českou maminku. A poznali se teda, jako ti rodiče se poznali teda v Brně, jako jo, na poště, ona byla na poště. No a teďka, když měl letět Foistel teda k tomu Hubbleovu teleskopu, tak ona říkala, hele, měl by si tam zase vzít do toho osobního balíčku nějaký suvenýr od nás, jako z České republiky, když já jsem teda ta Češka. Že? A tak on samozřejmě řekl, že jo, co může taky jiného dělat, že? Ale NASA to nechtěla, protože my jsme jako astronomové jsme vybrali, že by si měl s sebou vzít výtisk kosmických písní Jana Nerudy. To je sice tenký sešitek, ale přece jenom to je několik papírů na sobě a NASA chtěla povolit jenom jeden papír. Jo.
No a nakonec paní Fojslová řekla, že poletí celé kosmické písně, takže NASA sklapla. A on tam ty písně skutečně vezl celé. A nejenom to, my jsme tady měli v Praze v roce 2006 Světový astronomický kongres Mezinárodní astronomické unie, to je takové vrcholné shromáždění astronomů, které se koná jednou za 3 roky. A tak jsme chtěli něco udělat pro ty astronomy, aby měli nějaký suvenýr všichni. A tak jsme nechali jednu z těch básní z Nerudovy sbírky, kterou možná si pamatujete ze školy. Je to o tom, jak seděli žáby v kaluži a hleděli vzhůru k nebi. A teď ten žabák jim vykládá ty astronomické výsledky a na konci se jich ptá, žáby jsou divem němi, že jsou z toho úplně udivené, říká, jestli ještě něco o vesmíru zvědět ráčí. A teď ty žáby říkají, jen bychom rádi věděli, jsou-li tam tvoři jako my, jsou-li tam žáby taky, jako v tom vesmíru. Že? Tak tohle jsme nechali umělecky přeložit básníkem do angličtiny a všichni účastníci toho kongresu to tady v Praze dostali do svých teda těch tašek, co se dává na kongres. No a tak nám to zbylo a tak jsme teda dali tomu Fojstovi ještě kromě teda té sbírky, která je originální česká, že jo, vyšla za první republiky u Borového, tak je to velice pěkné vydání, teda po té stránce bibliografické. Tak jsme mu přidali ještě ten tenký papír a na tom byla ta jedna báseň přeložená do angličtiny. No a teďka teda Fojstl se tam vyznamenal, protože tam byl jeden problém, že oni museli u toho jednoho přístroje odšroubovat 24 šroubů pomocí toho kosmického šroubováku, a potom zase teda vyndat teda ten kastlík a potom zase ten druhý kastlík tam dát a zase 24 šroubů zašroubovat. A když to odšroubovával při té první vycházce Fojstl, tak zjistil, že 23 vytáhl bez problému a ten 24 byl zarezlý. A tak teďka co s tím? Naštěstí Fojstl, když studoval na vysoké škole, on je geolog, tak si přivydělával tím, že chodil pomáhat do autoservisu. A tam musel povolovat hlavy válců. A ty byly často také zarezlé. Že? Tak si vzpomněl na ten kryv a udělal to. Až kdyby to přetrhl, anebo teda se mu to nepodařilo, tak mohli letět dom. Jo? Prostě neudělali vůbec nic. Takže tím se stal teda velice slavný. A to ještě není všechno, protože když potom teda jako skončili už všechny ty práce, to těch výprav bylo, jako vycházek bylo několik, myslím asi 5, střídali se ty vždycky po dvojicích, tak Fojsle tam byl teda, myslím, 3x, tak nemohli přistát na zemi, protože na Floridě zrovna bylo špatné počasí. Takže museli ještě jeden den lítat kolem země na prázdno, až teda se to počasí zlepší. A Fojsle napadlo, že když má teda sebou teda ty kosmické písně, no tak ty české nemá cenu jim číst, ale že teda má tu jednu báseň anglickou, takže tu by mohl přečíst. Jo. Bylo jich na té palubě toho raketoplánu, jich bylo 7, že? No tak to začal číst a než dočetl tuto krásnou báseň, tak všech 6 astronautů usnulo. Takže je to uspávací. Ty se pokud nepřistál. Naštěstí se pak zbudil. No, takže takovéhle věci se dějí a je teda opravdu až neuvěřitelné, že když si uvážíte, jak jsme malá země, kolik teda těch astronautů bylo, ono jich není zas tak moc, jo? To jsou prostě maximálně jich nějakých těch amerických je nějakých 100 a my tam máme tolik lidí, kteří teda s tou Českou republikou jsou docela svázáni a teď už jsme svázáni s prezidentem, že? Takže my máme teda dost jako takový náskok. No a teď teda, abych se vrátil k tomu, proč tady to všechno říkám, prostě Hubbleův teleskop byl rozhodující proto, aby objevil tady tuto galaxii, která má, tadyhle má polohu, tak to není důležité, tadyhle má označení, které taky není důležité, to jsou, vidíte, technické termíny. Co je důležitější, je tady zkrátka té kamery. Ta kamera tam byla právě instalována tím Fojstlem v roce 2009, čili to je nejnovější přírůstek a žádný další už nebude. Raketoplány už nelétají, takže už se nemůže Hubbleův teleskop opravit. A existuje přehlídka, která se dělá celé oblohy, dělají to různé dalekohledy na Zemi i ve vesmíru a to má takové divné zkratky, to jsou vždycky nějaké takové ty akronymy. A ten smysl je, že se hledá hodně hluboko ve vesmíru. To znamená, nejvzdálnější objekty jsou ty, které jsou nejslabší, takže se hledají ty nejslabší objekty a u těch se snažíme získat co nejvíc dat. Ta data získala tahle kamera, potom to získal další kosmický dalekohled, který není tak známý, který se jmenuje Spitzerův. Ten má teda větší průměr optiky, ale pracuje v infračerveném oboru spektra, takže to spektrum není tak kvalitní jako to optické.
Teď teda musím se vrátit k tomu debatě, kterou jsme měli u večeře, že jsme mluvili o tom, že vesmír se rozpíná a to má důsledek pro tyhle vzdálené galaxie. Protože vy, kdybyste jim měli blízko, tak budete vidět, že ta galaxie svítí nejvíce v ultrafialovém pásmu spektra, protože jsou tam velmi horké hvězdy a horké hvězdy svítí ultrafialově, čili ta galaxie z dálky vypadá ultrafialová. Čili není je vidět očima, ale je vidět ultrafialovými kamerami. Ale když je to dál, tak díky tomu rozpínání vesmíru se všechny ty spektrální obory posouvají od krátkých vln, což jsou ultrafialové paprsky, nejprve do viditelné oblasti, čili nejprve je to fialová, pak je to modrá, pak je zelená, pak je žlutá, pak je červená a na to jsme byli zvyklí. Ale tato galaxie je tak daleko, že se to přesunulo, tady tohle, co mělo být ultrafialové, tak se přesunulo do infračervené oblasti. Takže nejlíp na to přišel vlastně ten Spitzerův dalekohled, ale ten přišel jenom na něco, protože, jak říkám, nemá tu rozlišovací schopnost tak dobrou jako Hubbleův teleskop. A teď tedy ten hlavní problém je v tom, že ta nejsilnější čára spektrální, která je v tom spektru, patří vodíku, říkáme ji čára Lyman alfa, ta je normálně na vlnové délce ultrafialové 122 nanometrů, ale díky tomu, že to rozpínání vesmíru skutečně s tou vzdáleností roste, tak se to přesunulo do vzdálenosti infračervené a to z toho se dá, z toho posuvu, z velikosti toho posuvu určitě, jak je to daleko. Takže tady vám vychází vzdálenost, teda on je to v takových astronomických číslech, ale když to přepočteme na světelné roky, což je bližší, tak je to přes 13,5 miliardy světelných let. Přičemž to znamená, že to zpoždění toho signálu je 13,5 miliardy obyčejných roků. A vesmír sám, to už dneska víme také z pozorování Hubbleova teleskopu, je starý 13,8 miliardy roků. Takže ve skutečnosti to, co tady je, je hodně daleko. Ale tato čára není vidět, to je ten problém. Protože to souvisí s tím, že mezihvězdný prostor není úplně prázdný, takže vy tu čáru vlastně nevidíte. Takže proto říkám, je to hodně daleko, ale nevěděli jsme jak. A ti odborníci na Hubbleově teleskopu nakonec na to přišli, jak to obejít. Protože kromě té čáry Lyman alfa je taky čára Lyman beta, gamma a tak dál. To souvisí s kvantovou mechanikou, jak se teda jako jsou ty přeskoky těch energií, které vlastně dělají ty čáry. Ale tím, jak přeskáčujete z vyšších a vyšších hladin, tak ty hladiny jsou čím dál tím blíž u sebe, takže pak ty čáry začnou splývat a nakonec máte to, čemu se říká hrana. To je vlastně soubor mnoha čár, které jsou tak těsně na sobě, že vy je vidíte jako takový ostrý předěl. A tomu se říká hrana, takže to je hrana té Lymanovy série. Ta v tom klidu, kdybychom ji měli tadyhle někde blízko, tak bude mít 91 nanometrů, tady vidíte, že je 122, čili on ten, tady tato hodnota je, to je kratší vlnová délka, takže ona se taky sice posune do té oblasti infračervené, ale ne tak daleko, takže my v té infračervené oblasti můžeme pozorovat Hubbleovým teleskopem. Tam Hubbleův teleskop kousíček infračerveného záření je schopen měřit. Takže se podařilo změřit ten posuv, tady on je vyjádřen relativně, absolutně je to posunuto z 91 nanometrů na 1470 nanometrů, z toho se dá už přesně spočítat ta vzdálenost, takže tady to vidíte přesně, takže je to 4,1 gigaparseků, čili to je stáří 400 milionů let po velkém třesku, takže to zpoždění je 13,4 miliardy obyčejných let. Čili my vidíme. Můžu se zeptat? Ano. Znamená, ta galaxie vyzářila světlo před 13,4 miliardy let. A ono sem teprve teď přišlo. To sem teprve teď přišlo. A ta galaxie už někde daleko. Takže ona tam třeba vůbec není. Ono už tam není. Ona už je mnohem dál. Ale tam už teda zase musíme počkat nějaké roky, až nám se to světlo doleze. Pokud nám se doleze vůbec, protože potom, když ty galaxie se vzdalují hodně rychle, tak to světlo už nepřijde nikdy. Takže my vidíme nějaký obraz toho vesmíru. Ano, my vidíme z něho výsek. Ale dneska je úplně jiný vlastně. Ano, ale vlastně je to už úplně jinak. Čili my vidíme, má to ovšem jednu výhodu, že vidíme minulost vesmíru. Takže my můžeme z toho dělat vývoj. My vidíme ty vzdálené galaxie, jak vypadaly kdysi, ty blízké galaxie, jak vypadají dnes a mezi tím si můžeme nabrat data ze všech možných vzdáleností. Takže vy krásně vidíte,
To je to tež, jako kdyby se vám stalo, že byste byl mimozemšťan, přiletěl k zemi a teď byste najednou si to chtěl vyfotit a vyfotíte si malé děti, větší výrostky, pak dospělé, pak starce, že jo, tak můžete udělat krásně, jak se vyvíjí člověk. Že jo, to prostě uděláte třeba jedním snímkem, kde budete mít všechny tyhle populace zachycené. Takže my máme vesmír průhledný a proto můžeme tohle dělat. No a teď tedy problém, který teda tím vznikl a který je teda veliký, je, že teda to stáří té galaxie, kompletní galaxie, je 400 milionů let po velkém třesku, přičemž ve velkém třesku žádné galaxie nebyly. To byl chaos. Takže za pouhých 400 milionů let musíte být schopni vybudovat takovouhle galaxii, která má hmotnost asi jako miliarda našich sluncí, čili tam zhruba je tam miliarda hvězd. A jak se to stihne? Tak my dneska víme, že z vodíku a helia, který je ve vesmíru od samého počátku, to jsou jediné dva prvky, které jsou nejprve ve vesmíru, ty se dají udělat, tak máte 200 milionů let na to, aby vám vznikly první hvězdy z vodíku a helia, čili to už potřebujete z těch 400 milionů let polovinu. A pak máte jenom 200 milionů let na to, aby teda z těch hvězd vodíkových a heliových se udělala takhle velká galaxie. Čili skoro to vypadá, že to nejde stihnout. Jako jo. To je ten problém, který teď máme, protože to je strašný fofr. Jako jo. Prostě ono se takhle nezdá z lidského hlediska, ale ten fofr je veliký. No a tak tadyhle vidíte, jak si dneska představujeme ten vznik vesmíru. Tadyhle to je nula, že jo? To je prostě těch 13,8 miliardy let nazpátek. Tomuhle říkáme tomu okamžiku, tady, který je tady takhle jenom znázorněn symbolicky, tomu říkáme velký třesk v češtině. Pak je tady takové území nikoho, kde nemáme žádná data, protože tam je tak horko, že elektrony nám působí jakousi mlhu. Že při těch, ty horké elektrony jsou něco, jako máte vodní kapičky, když teď jedete třeba v mlze, že jo, tak nevidíte dopředu z auta, protože ten světlomet vám ozáří tu mlhu a na té mlze se rozptýlí to světlo a vidíte světelnou stěnu, která je fiktivní a která vám znemožní, abyste viděli reálně. Tak to je, tohle, tady jsou to elektrony, které jsou takhle horké a které tady tuhle část, a to je asi 400 tisíc let po velkém třesku, tam do toho nebudeme nikdy vidět. Jako tam je prostě zásadní překážka pro astronomii. Pak jsou teda ty první hvězdy. Tady máte stáří před 13,5 miliardami let a tady máte teda tu galaxii, která má teda těch 13,4, tak ta je jako teďka nejvzdálenější objekt, který ve vesmíru můžeme změřit jako konkrétně, jak je daleko a že má teda tu hmotnost miliarda sluncí. Čili to je nejzdálnější objekt. A teď je tady nahoře vidět, co to je ta hrana, jak jsem vám říkal. Tadyhle jsou vlnové délky infračervené, takže tady to je 1,1 nanometru a toto je teda 1,1, to už je mikrometr. 1,1 mikrometru a tady 1,6 mikrometru. A tadyhle teda je to spektrum, to je tady to takové ty obdélníčky a potom tady tyhle ty čárky ukazují, jaká je nejistota těch měření, tomu se říká střední chyba. Takže tady vidíte, že teda nějaké spektrum je, to je ta hrana. A teď je tady prudký sešup dolů, tohle je teda ta hrana té Lajmanovy série, a podle toho se vlastně určila ta vzdálenost. Čili vy vlastně vidíte jenom jakousi mezní hodnotu, ale prostě funguje to kupodivu dobře, takže teda tím pádem víme, že to je nejvzdálenější galaxie, kterou ve vesmíru máme, což je prima, ale říkám, nevýhoda je v tom, že si nedoumíme pořádně představit, jak je možné, že tak rychle v tom vesmíru vznikla takhle velká galaxie. Pane doktore, můžu? Ano. Takže změřili jsme Hubbleovým teleskopem, ano, že 13,4 miliard let, ano, je ta nejvzdálenější galaxie. Uh-huh. A z čeho jsme usoudili, že Big Bang byl 13,8? To je jiná pohádka, to se určuje... To je pohádka, jo? Ne, to je pohádka vědecká, teda myslím. To znamená, je to pravda. My máme asi tři různé metody, kterými se dá určovat stáří vesmíru a velkého třesku. Ta jedna možnost je, že existuje tzv. Reliktní záření, které je pozorováno v rádiovém úboru spektra. A u toho reliktního záření můžete měřit teplotu toho záření tady blízko u nás, kde ta teplota je 3 kelviny, což znamená, že je to strašně studené záření. Pak můžete si vzít nějakou vzdálenější oblast vesmíru a změřit teplotu reliktního záření tam. A pak jdete dál a pak zjistíte, kde teda je to nekonečno. Jo?
A to nekonečno je v konečném čase a to je 13,8. No to je smysl, že jo? Nekonečno nemůže být. No je to extrapolace, že jo? To je prostě, že teda to záření takhle teda jako jde nahoru. Ale máte druhou možnost a ta druhá možnost je, že můžete určit tempo rozpínání toho vesmíru v každé vzdálenosti od nás. Jo? To tempo se mění a z toho, jak se mění, tak se dá zpátky spočítat, jaké bylo to tempo rozpínání v minulosti a kdy teda ty galaxie byly tak, jak si, abych tak řekl, v sobě. A to se předpokládá, že to tempo bylo lineární? Ne, to se dá změřit. To se dá změřit. No ne, jako změřit dobře, ale jako tak může být lineární, kvadratický, exponenciální. To je samozřejmě křivý, to není lineární. No, ale jaký to bylo teda? No, lineární, kvadratický, exponenciální. To, prostě ta křivka odpovídá teda teorii relativity, ale prostě vy máte z teorie relativity máte nějakou teoretickou křivku, která vám říká, jak to musí vypadat. A vy jenom okalibrujete pomocí těch galaxií, které si v těch různých vzdálenostech změříte a tím pádem tu křivku dostanete úplně ideální, jako prostě přesně to, co no, ten Einstein... Připadá takový dohadování se... Ne. Einstein to prostě normálně spočítal dávno předtím, než teda vůbec byly nějaké možnosti to měřit. Ale my teďka jsme schopni, protože můžeme měřit galaxie, které jsou daleko, zjistit to tempo rozpínání, toto je teda ten extrém, že jo, co teďka máme, takže odsud už sem, až teda k nám, tady to je současnost, tak tadyhle máme plynulá data. Dobře, to jo. A ta data sedí na té Einsteinově křivce. Jo, ale od toho 1,1 doleva, ale od toho 1,1 doprava, to jsou dohady. No dobře, ale jste už tak blízko, že teda, že prostě tadyhle už nemůžete udělat moc velkou chybu. A vyjde vám zase 13. No ale nevím, že jsme blízko. No ne, protože vám vyjde 13,8 stejně jako z toho reliktního záření. No, tady, já se přiznám, že já, když jsem byl ve škole ano. před 50 lety, tak jsem se učil, že vesmír je starý asi 3 miliardy let, jo? Ano, to jste jsem o 50 let starší ano. a vidím, že už je 13. Předpokládám, že moji vnuci se budou učit, že bude 20 miliard. To je jinak. Když se vůbec poprvé učila stáří vesmíru, když teda vlastně byla teorie relativity publikovaná a byla první měření těch červených posuvů těch galaxií, a to dělali dva lidé, to dělal v Belgii, to dělal Abbé Lemaître, to byl katolický kněz, který byl teda matematik, který to spočítal, tak mu vyšlo 1,8 miliardy roku, že je starý vesmír. A pak Edwin Hubble o dva roky později ve Spojených státech změřil 1,8 taky. Takže z začátku to vypadalo dobře, protože dva nezávislí astronomové nezávisle na sobě. Hubble neuměl francouzsky, takže Lemaître to publikoval francouzsky, ten to publikoval anglicky. Tak dostali oba dva stejné hodnoty už tehdy. Ale bylo to obojí špatně, protože měli systematickou chybu. Ta náhodná chyba byla malá, ale ta systematická byla veliká. Pak to šlo teda opačným směrem, takže když jsem já chodil na vysokou školu, tak jsme se učili, že vesmír je starý 24 miliardy roku. No. Jo? A teď od té doby se to teda začalo vracet zpátky to kivadlo a už se teda ty chyby zmenšují, i ty systematické. A teďka teda to číslo 13,8 je, tady tohle číslo, je zaručeno třemi různými způsoby. Ještě je jeden způsob, o kterém nechci mluvit, protože je to dost komplikovaný, ale jako vědecky je to v pořádku. Takže tyto tři způsoby vám dávají 13,8 s chybou 0,1. Jo, takže máte tři různá měření, která nemají nic společného navzájem, která úplně jdou po každé po jiné fyzice a dostáváte stejné číslo. Tak to máte jako v agentuře Reuters, tam chtějí, abyste měl potvrzení vaší zprávy z nezávislého pramene. A my máme dva nezávislé pramene navíc. Ano. 90% nebo nějaký podobný číslo je temná hmota. Když tohleta vlastní energie nějakým způsobem asi může ovlivňovat i to světlo, to bylo podstatní to ovlivňovat, nebo? Víte co, ta temná hmota je průhledná, takže světlo jde skrz, jako kdyby tam nic nebylo. Ano, to je zase výhoda, že nám to naštěstí nevadí. Je to spousta hmoty, to máte pravdu, je to 95%, že? Je ta podivná hmota, ale naštěstí je úplně průhledná, dokonce není vidět ani v siluetě. Kdybyste jako měl normálně něco tmavého, že? Tak budete vidět, že tam tmavý flek, ale není tam žádný tmavý flek, prostě to světlo tím projde, jako kdyby tam nic nebylo. A temnou energii to taky prochází? To už počítám teďka dohromady, jako obě tyhle složky. Jo. Jestli můžu upravit to, ale... u večeře já jsem znesl takovou otázku,
že pořád se hovoří o tom, že vesmír se rozepíná. Ano. Já jsem říkal, že ve fyzice nebo vůbec té technice je to tak, že něco se rozepíná, pak se smršťuje, čili ptal jsem se vás, jestli se vesmír začne někdy smršťovat. Vy jste říkal, že na to odpovíte až při té diskuzi. Ano. Takže se vás ptám teď, je to tak. Když se začne smršťovat. Nezačne... Takhle, jestli se začne smršťovat. Jestli je pravděpodobnost, že se vesmír začne smršťovat. Přesně, to je myslím správně položená otázka. Je to tak, že v té počáteční fázi aplikace teorie relativity se uvažovaly oba modely. To znamená, že ten vesmír se bude rozpínat, ale zpomaleně. A to zpomalování bude buď nekonečné, takže bude prostě pořád růst, ale čím dál tím méně. A nebo teda to se přesmykne, že se dojde největšího rozměru a pak se díky gravitaci začne opět smršťovat a zase skončí teda tam, kde začal. Jo? Takže na začátku máte velký třesk a na konci budete mít velký smrsk. Takže tohle byly dvě možnosti, které tady byly možné. Ale od objevu těch, jak tady mluvíme o té temné hmotě, se ukazuje, že to vůbec není pravda, že když si tady nakreslím takhle, že tadyhle mám teda velký třesk a tady budu mít čas a tady budu měřit, jak se ten vesmír rozpíná. Tak on se nejprve rozpíná velice rychle, protože to je ten počáteční třesk, pak se to brzdí tou hmotou, která ve vesmíru je. A teďka teda ta jedna možnost, že se to bude brzdit, ani nikdy se to neubrzdí. A ta druhá možnost je, že to dojde k maximu někdy v budoucnosti, pak se začne otáčet a tady to spadne zase dolů do toho smrsku. Jo? To je hezký, to je jakoby hvězdy. No jo, tak tady to jsou difrakční jevy. No takže zanikne. Takže tím by zanikl a tomu se říká velký smrsk. Jo? Ale tato hypotéza je teďka velmi nepravděpodobná, protože ta skutečnost je jiná, než jsme si mysleli. Teď to začnu jako říkat, jak to je s tou temnou hmotou. Ten začátek je stejný, to znamená, je to nejprve rychle, pak se to zpomaluje tou gravitací. Jste v polovině věku vesmíru, to znamená, tady je to nějakých 7 miliard roků, a najednou v tomto místě máte inflexní bod, začne se to zvětšovat a v téhle situaci jsme nyní. Čili nám se ten, já to přirovnávám k situaci, když jedete autem do kopce, tak jedete na přímý záběr, rozjedete to auto, abyste ten kopec vjel, ale najednou v půlce kopce zjistíte, že vám už teda chcípá motor. Tak co uděláte? Podřadíte. Jo? Takže někdo má tam nějakou tu páčku a podřadil. A tím to nabralo znovu rychlost. Ale nepřemýšlel nikdy o tom, že když ten Big Bang, který začal před 13,8 miliardy let, jestli předtím nebyl velký smrsk? To samozřejmě se uvažovalo mnohokrát. Ve 20. a 30. letech minulého století na to bylo celá řada prací, že to je dokonce takhle, že, jo? Že prostě jo. To teďka zmenším, že jo, takhle a takhle. Ano, jo? Ano. No, prostě to tak, periodický střídání. Ano, tak to bohužel nejde, protože tam vždycky máte nějakou ztrátu energie, takže ty kmity by musely být čím dál tím delší a větší. Jo? No. Nemůžete je mít identický. Není to prostě jako takový vlnky, že byste dělal, musíte... První uděláte malou vlnku, pak větší a pak už to asi už nevrátí. Ale teďka už je to pase všechno, protože teďka teda ten hlavní problém je, že do toho vstoupila ta skrytá hmota a ta skrytá hmota udělala to podřazení. Čili teďka jako jediný kloudný scénář, když chceme extrapolovat budoucnost, tak ten kloudný scénář je, že ten vesmír skončí velkým zmrzkem, to znamená, že zmrzne. Protože jakmile se rozpíná vesmír, to je normální fyzika, že? Tak ten vesmír chladne. On už dneska není moc teplý, v průměru je vesmír teplý 3 kelviny. To, že tady máme poměrně anomálii tady v tomto. Tady máme hrozný vedro. Tady je velký vedro. Takže ve vesmíru... 3 kelviny to je -275? -270 stupňů, ano. No. Takže buďte rádi, že jsme tady v té anomálii. Mohlo by to být ještě daleko horší. Robert má jiný názor. Já se určitě zapřuju teda. Když je to astronomie. No, takže vidíte, že teda ta astronomie pokračuje kupředu takovým klikatým způsobem. Jo? Prostě to, jako mě to... Existuje jeden americký fyzik, který nedávno zemřel, ale byl to poslední žijící žák Alberta Einsteina. Jmenoval se John Wheeler. A je to ten člověk, který vymyslel termín černá díra, o kterém také asi tady dneska ještě budeme mluvit. A John Wheeler měl jeden docela dobrý takový slogan a říkal, naším úkolem jako fyziků je dělat chyby co nejrychleji. Protože jenom chybami se člověk učí. Že? Prostě to, ale ono to tak skutečně je.
Jaký je názor na to, co bylo před velkým třeskem a co bude po velkém zmrzku? Jo. Ten názor je takový, že to přestává být fyzika, že to už je metafyzika. Čili je to zhruba asi tak, jako když byli staří mořeplavci a teďka zjišťovali to pobřeží těch jednotlivých kontinentů, tak oni nebyli vevnitř, že? Oni vlastně nevěděli, co je uvnitř toho kontinentu, tam to bylo neprostupné. Takže na ty mapy, které se tehdy dělaly, tak ty byly, pokud je obrysy pobřeží, byly dobré a vevnitř tam měli nápis, to znáte, Hic sunt leones, tady jsou lvy. Že? Takže fyzikální lvy jsou tady, teda, takhle, když to beru teda od toho velkého třesku, takže tady je fyzikální lev jeden a tady, co je ta budoucnost, tak tam je těch lvů asi 70 tisíc. Protože jakékoliv extrapolace, to jste sám říkal, že prostě jsou velmi nebezpečné. Takže čím dále extrapolujeme do budoucnosti, tak tím je ta předpověď nejistá. V podstatě správná odpověď, že vlastně nevíme. Jo, my víme to, co se stalo, to víme docela dobře. Dokonce bych řekl, že astronomé to vědí lépe než historici, když zkoumají lidské dějiny, protože tam jsou hluchá místa, kde teda moc neznáme. Ale tady je to průhledné, ten vesmír je průhledný, takže tu minulost si můžete zobrazit. Ale co se týká budoucnosti, tam je to nejisté. Zase je na to jeden krásný citát, který pochází od ruského fyzika Lva Landaua, to je nositel Nobelovy ceny. A ten říkal, že kosmologové nikdy nepochybují, ale často se mýlí. A John Wheeler to teda komentoval jinak, ten říkal, nikdy nespěchej za tramvají, za krásnou ženou a za kosmologickou teorií. Za 5 minut se objeví další. Takže vidíte, že ti fyzici jsou dostatečně skeptiční k vlastním výsledkům. Co říkáte k tomu, že jsou ty paralelní vesmíry, takový ty červí díry a sladní? Červí díry je jedna věc a paralelní vesmíry to je jiná věc. Červí díry vyplývají z teorie relativity, když máte teorii černých děr právě, tak když máte dvě černé díry, tak mohou být propojené spojkou, která se jmenuje červí díra. A tím pádem můžete, vlastně ono je to takhle, že máte jako černou díru, má spojku červí díru a tou červí dírou je to propojeno do bílé díry, z které ten materiál zase vypadne zpátky do vesmíru. To je čistě hypotéza, to není dokázané. Ale problém je v tom, že v každém případě ta červí díra je strašně tenká, ona může mít tloušťku jako ten průřez, ten, jako té trubičky, tak je 10 na minus 35 cm. Paralelní světy, že vlastně se nikdy neuvidíme, no, že možná... To je prostě něco, co je vlastně mimo vědu, jo. Protože jestliže to se nikdy neuvidíme, tak my nemůžeme říct, že to existuje, že jo. My musíme mít nějaký experimentální důkaz, že to existuje, a jakmile to, abychom ten důkaz získali, tak už to není cizí vesmír, ale je to kus našeho vesmíru a my musíme rozšířit ty naše vědomosti o tom vesmíru, abychom zahrnuli oba, nebo 3, 6, 1000 případů. Že? Takže tudy cesta podle mého soudu nevede, protože jakmile se dozvíte o tom, že ten vesmír existuje, což teda v tuto chvíli nikdo neví, to je teda opravdu vědecká pohádka, tak v tu chvíli to není cizí vesmír. V mléčné dráze údajně existuje asi miliarda černých děr. To jo, to je pravda. V jedné galaxii miliarda děr. Ano, to je pravda. Ono totiž to si vypadá, že to je hodně, ale ono to je vlastně málo. No, protože těch hvězd, které v černé, která v naší galaxii je přibližně 200 miliard hvězd. Takže jestli 1 miliarda z toho jsou černé díry, tak to je 0,5%. Že? No. A hmota všechna skončí v té černé díře v tom? To ne, ona skončí jenom do určité vzdálenosti, protože jak ta černá díra, ona se vlastně sama vyčerpá. Ona tím, že jako narůstá, tak se jí zvětšuje poloměr a když se jí zvětšuje poloměr, tak ta přitažlivá síla na té velké vzdálenosti už není tak silná, takže ona v určité vzdálenosti prostě zůstane zamrzlá, protože už nestačí na tu velkou vzdálenost přitahovat nic pořádně. Že? Ale vymrští třeba, vymrští. No to moc nemůže být, ona může teda jako takzvaný... No to je Hawkingův proces, jo, který teda umožňuje teda vypařovat černé díry, ale to trvá strašně dlouho. No a pane doktore, myslíte si, že vesmír je ve své podstatě tedy námi lidmi pochopitelný a vysvětlitelný? No, existuje jeden krásný výrok, který pochází od spisovatele, který je autorem krásných románů sci-fi, aspoň já teda tu sci-fi moc nemusím, ale tohle se mně líbí, to je Douglas Adams, on už umřel, to jméno znáte. A on napsal jednu knížku, která se jmenuje Restaurace na konci vesmíru a tam má nádherný citát. Tam říká, existuje teorie, která říká, že až jednou lidé přijdou na to, k čemu je vesmír a jak funguje,
tak vesmír se rázem změní v něco ještě daleko složitějšího a nepochopitelnějšího. A pak je tady ještě druhá teorie, která říká, že se to už stalo. Takže to myslím, že nejlépe vystihuje to, v jaké situaci jsme. Já to vidím za svého života právě proto, že teda, jako jsem teda tu astronomii sledoval už teda víceméně 70 let. Takže to vidím, prostě já jsem si myslel před těmi 70 lety, když jsem se chtěl věnovat astronomii, že to je vlastně věc, která je víceméně hotová, že tam zbývá už jenom udělat nějaké detaily a některý z těch detailů, že bych teda mohl třeba na tom bádat. Jo? Ale že budou nějaké zásadní objevy, to už jsem nepředpokládal, pač měli jsme velké dalekohledy na světě, všude byli, že a takhle. A výsledek se dostavil, dneska máte teda ten rok 2017, a my tomu vesmíru rozumíme daleko méně, než jsme si mysleli chybně, že mu rozumíme před těmi 70 lety.